Zdravím všechny příznivce a podporovatele humanitární organizace ADRA. Dobrý den. Sledujete nejnovější ADRA News. Já ve studiu zdravím Jarušku. Dobrý den. Ty ses vrátila před několika týdny ze své 3týdenní cesty po Bangladeš. Je to dost dlouhá doba, bych řekl. 3 týdny. Prosím tě, co se 3 týdny dělá v Bangladeši? Do Bangladeši jezdíme na naši pravidelnou monitorovací cestu, kde vlastně cílem té cesty je monitoring průběhu toho projektu. Kontrolujeme finanční využití finančních zdrojů a účetnictví celého projektu. Dále navštěvujeme školy, které podporujeme v Bangladeši. Letos jsme navštívili všech 7 internátních škol a 14 vesnických škol, které jsou vlastně rozseté po celé Bangladeši, a dále všech 7 slamových škol, které máme v hlavním městě. A slam, to je slovíčko, kterému ne každý rozumí. Mohla bys vysvětlit, co znamená vůbec slamové školy? Slamy jsou improvizované a často ilegální přístřešky, které si lidé staví úplně vlastně ze všeho, co je po ruce. Můžou to být bambusy, můžou to být plechy, může to být igelit, a kde vlastně na několika metrech čtverečních žijí celé rodiny. Ve slamech často chybí to, co je pro nás běžně dostupné, jako třeba kanalizace, pitná voda, tekoucí voda, dlážděné ulice nebo třeba jiné prostě dostupné věci pro nás běžně. Co je ale zajímavé, možná lidé neví, je, že ve slamech na druhou stranu ale existuje řád, není to tak, že to je úplně jako všechno bez řádu. A existují tam vlastně, každý slam je taková vlastně osada, která má své vůdce, která má své obyvatele, která prostě si žije tím svým životem. Co ale musím říct, že tyto obyvatele, těmto obyvatelům se nežije ve slamech lehce. Asi 90% lidí ve slamech žije pod hranicí chudoby. A udává se, že pravidelný nebo průměrný měsíční příjem rodiny je asi 700 až 1200 korun. Z této částky musí rodina vyžít, musí zaplatit jídlo, musí zaplatit nájem, protože i ve slamech se platí nájem a často není to částka přesně, malá. Přesně, ona tam je mafie taky, taky, která má dlouhé prsty. Přesně tak, přesně tak. Takže potom třeba částky nebo položky, jako jsou učebnice pro děti nebo lékařská prohlídka, jsou prostě naprosto na standardem pro většinu rodiny. Takže pojďme k tomu samotnému projektu. Podpora slamových škol. Co je to za projekt? Všude vlastně ve slamech je spousta dětí. Uvádí se, že jenom 18% z nich chodí do školy. Je to dáno hlavně tím, že ve školách nebo ve slamech je mnohem více dětí, než je vlastně kapacita státních škol. A i když ty státní školy tam jsou, tak vlastně většinou nemají nějaký program, specifický program pro děti z chudinských čtvrtí. Takže tyto děti pak prostě do škol většinou nechodí. Proto jsem moc ráda, že právě ve slamech působí organizace, jako je ADRA, která vlastně v dánských slamech spravujeme asi 7 slamových škol za pomocí týmu místních učitelů, kde chodí 650 dětí ve věku 5 až 12 let. A tyto školy nabízí neformální formu výuky i dobu vyučování, takže děti vlastně mohou stále pracovat, protože spousta dětí musí pracovat, aby vlastně přispívala do rodinného rozpočtu. Musí se starat o své mladší sourozence, musí pomáhat doma. A tohle všechno ty slamové školy vlastně pomáhají těm dětem zprostředkovat. Mě by samozřejmě zajímalo, kolik to stojí. Je v tom rozdíl mezi tím adresným sponzorstvím, na které jsme zvyklí už od roku 1999 prostřednictvím organizace ADRA, a tou slamovou školou, kde si myslím, je těžké asi evidovat to dítě samotné, protože jeden den přijde, druhý den nepřijde. Určitě je to, má to své specifika. Díky dárcům z České a Slovenské republiky můžeme podporovat vlastně tyhle ty děti ve vzdělání, a na to, aby jedno dítě chodilo do slamové školy na měsíc, tak stačí 88 korun. Vždycky mám trošku husí kůži, když tohleto číslo si představím, protože u nás tuhletu částku dáme jednoduše za jedno polední meníčko, třeba přesně tak. Tam ve slamech to stačí k tomu, aby jedno dítě mohlo chodit do školy a vlastně získat příležitost, kterou asi neměli ani jeho rodiče, protože se uvádí, že asi 65% lidí ve slamech neumí číst a psát. Jaruško, vám se tam stala jedna nepříjemná věc ve slamech. Co to bylo?
Jak jsem zmiňovala, tak slamy jsou ilegální přístřešky a tak většina těch lidí, kteří tam žijí, tak tu půdu nevlastní a vlastně jsou odkázaní na to, jak se rozhodne vláda, na to, že vlastně vláda vlastní ten pozemek nebo nějaký bohatý developer. My jsme navštívili jeden slam Bonany, kde máme svoji školu, kde máme 3 třídy, asi 150 dětí, které tam chodí do školy, máme odpolední vyučování. Navštívili jsme tuto školu odpoledne, natáčeli jsme nějaké příběhy dětí právě z tohoto slamu. A všechno vypadalo v nejlepším pořádku, ten slam si žil svým životem. A hned to další ráno přijeli buldozery a vlastně začali ten slam srovnávat se zemí. Bylo to hodně smutné a tragické, zvláště protože tady neexistovalo žádné pořádné varování pro ty lidi. Lidi přišli o to málo, co měli. A vlastně tu noc dalších asi 10 000 lidí se ocitlo na ulicích Dáky. Kam ti lidé jdou třeba? Někteří se vrací zpátky do vesnic, odkud vlastně přišli, třeba když se jim neurodilo. Někteří prostě jdou za svými blízkými, ale často se stává, že prostě opravdu skončí na ulici. Co bylo pozitivní pro naši školu, tak je to, že vlastně ta část toho slamu, kde je naše škola, je to už okraj toho slamu, tak tam už se buldozery nedostaly, ta naše škola zůstala stát a po několika dnech vlastně vláda řekla, dobře, dovolíme části těm lidem se vrátit do části toho slamu. Takže naše škola stojí, ale myslím si, že je hodně tragické to, že tyto situace se mohou opakovat kdykoliv v Bangladéši, kdykoliv ve slamech. A myslím si, že je taky hodně smutné to, že existují vlády, které se prostě nestarají o své lidi a nestarají se o lidi na okrajích společnosti. Projekt Podpora slamových škol je součástí velkého programu Bank Baby, jak už jsem řekl, trvá od roku 1999. Je to takový zaběhnutý program, máme podporovatele, kteří podporují děti už víc jak 10 let. Mohla bys říct, co speciálně připravujete teď v tomto čase? Je tam nějaká obměna? Čemu se věnujete? Velmi v krátce. Kromě té podpory vzdělávání, což je nosnou částí toho projektu, letos připravujeme několik podpůrných projektů, které bychom chtěli, aby se zaměřily na zkvalitnění života a podmínek, ve kterých studenti žijí a studují. Na jedné z internátních škol plánujeme vrt nové studny, tak aby jsme vlastně mohli zajistit kvalitní pitnou vodu pro všechny studenty a učitele na té škole, kdy vlastně se objevují zdravotní problémy právě díky tomu, že tam nemají kvalitní pitnou vodu. Na této škole taky plánujeme nový pilotní projekt, který by právě mohl zajistit zpestření stravy pro tyto studenty, protože... Je to pořád rýže. Je to přesně pořád rýže a rýže a většina těchto studentů vypije třeba jenom několik sklenic mléka za rok. A tak se snažíme o to, aby nákupem vlastně krav a chovem krav na této škole se zpestřil jídelníček těch studentů a aby vlastně škola mohla získat i přírodní hnojivo pro své zemědělské aktivity, popřípadě ještě nějaké třeba extra peníze prodejem těch produktů. Produktů, přesně tak. Jaruško, celkový dojem z cesty. 3 týdny, je to dost dlouhá doba. Co tě nejvíc zasáhlo, zaujalo? Bangladéš určitě není atraktivní cestovatelskou destinací a má pověst chudé, přelidněné země, kde opravdu není moc k vidění a té chudoby je tam spoustu. Ale na druhou stranu si myslím, že není fér mluvit jenom o té chudobě a soustředit se na ní. Myslím si, že Bangladéš je země krásná a svým úžasným způsobem i jedinečná. Myslím si, že lidé jsou tam spokojenější, možná vypadají spokojeněji a usmívají se víc. Určitě se usmívají víc než u nás v Evropě. Jsou pracovití. To jsi zase přivezla, protože se usmíváš. Jsou pracovití, jsou přátelští, jsou pohostinní. A vždycky, když jsem v Bangladéši, tak mě to znovu namotivuje, nabije. A opravdu mi to dodá takového odhodlání a pokračovat v té práci, kterou děláme. A vždycky mi to dodá spoustu energie a radosti. Když vidím nadšení bangladéšských školáků, kteří chodí do školy, když si nesou aktovku a prostě jsou šťastní, že jdou z toho vyučování. Když mluvíme s mladými lidmi, kteří vlastně díky českým dárcům získali vzdělání a tím i lepší příležitosti v životě. A když mluvíme s rodiči, kteří vlastně neměli možnost chodit do školy a teď vlastně o to víc to chtějí pro své děti, tak opravdu cítím radost. Jaruško, děkuji, že jsi přišla do Adra televize, do studia Adra televize a já věřím, že se zase brzy potkáme. Určitě. Díky.
Sledujete Adranews a v nich rozhovor s Katkou Korisovou. Dobrý den, Katko. Dobrý den. Katko, ty se zvrátila z Haiti, není to tak dávno, je to pár dnů. Účastnila se z kontroly a monitoringu projektu, který má takový zvláštní charakter. My jsme jako Adra pomáhali na Haiti už hned po zemětřesení a teď tady dochází k jakémusi přechodu. My to označujeme přechod mezi humanitární a rozvojovou pomocí. Mohla bys to nějak objasnit? Mm-hmm. Tak tento projekt, o kterým ty mluvíš, je to projekt zemědělský a my jsme ho začali realizovat na Haiti v půlce roku 2010. To znamená, že ten projekt se snažil reagovat na přímé následky zemětřesení. Takže my v těch prvních fázích jsme distribuovali materiální pomoc těm našim příjemcům pomoci a jednalo se zejména o distribuci osiv, protože to jsou farmáři v zemědělských vesnických oblastech a samozřejmě na distribuci těch osiv navazovala školení poměrně rozsáhlá, aby vlastně my jsme podpořili ty farmáře v tom, jak zvýšit svoje výnosy a zároveň jak pěstovat ekologicky. Katko, pro naši představu, v jakém stavu bylo zemědělství na Haiti? Co to znamená zemědělství a Haiti? Mm-hmm. Tak zemědělství je klíčovým sektorem na Haiti, protože přes polovina obyvatel žije v zemědělských oblastech. Haiti je poslední dobou sužováno poměrně pravidelně různými přírodními katastrofami, cyklony, tajfuny, hurikány, což samozřejmě ovlivňuje potom tu úrodu těch místních farmářů. Na Haiti se kácí poměrně hodně stromů tím, aby se vlastně zvýšila ta plocha pro zemědělství, což potom negativně ho zpětně ovlivňuje, to znamená, že se zvyšuje eroze. A co víc se mi zdá, že třeba na tržištích v Port-au-Prince jsem viděl dřevěné uhlí, že tedy to je ten hlavní materiál, který se používá pro to, aby si lidi něco uvařili, zatopili. Tak, přesně tak. Navíc na Haiti v podstatě neexistuje mechanizace, tudíž to samozřejmě to zemědělství dělá daleko jakoby obtížnějším pro ty místní farmáře. Jsou tam velké problémy s vodou, neznamená to, že by voda na Haiti nebyla, ale neexistuje technika, nebo jenom je velmi omezená technika, jak se k té vodě dostat. Takže vlastně tam ty pole dost často jsou suchá. Jak přijímali pomoc samotní beneficienti, ti zemědělci? Ono se ví, že tam je opravdu mezi obyvatelstvem velmi kritický přístup k tomu našemu světu. Té naší kultuře jsou velmi kritičtí k nám. Mm-hmm. Tak my jsme se v prvé řadě snažili kombinovat ten náš přístup západní s tím přístupem místním. To znamená, že my během těch školení jsme najímali místní trenéry, kteří předávali těm vlastně svým sousedům ty tradiční techniky. Takže my jsme se setkali s velmi vlídným přijetím právě proto, že jsme toto reflektovali. Přesto vím, že i tam jsme měli poradce od nás, třeba z těch institucí, které mají na starost zemědělství u nás v České republice, pokud vím, třeba Zemědělská univerzita. Mm-hmm. Je to tak. Teď pojďme k tomu, co za celou tu dobu se podařilo asi podle tvého názoru nejlíp a z čeho máš největší radost. Přestože jsi nebyla úplně od začátku toho projektu, že ti desk officeři se trochu vystřídali. Mm-hmm. Tak já mám radost ze spousty věcí. V první řadě to, že se nám daří ten projekt tak úspěšně realizovat v tak jako velmi náročných podmínkách. Mám radost z toho, že se nám podařilo přijmout tým neuvěřitelně schopných a motivovaných lidí, kteří pracují přímo v terénu a opravdu jsou velmi nadšení. Mám radost z toho, že máme 100 velmi schopných facilitátorů, to znamená těch, kteří byli jako první ve školení a potom vlastně předávají to, co se naučili dál tím svým sousedům a příslušníkům své komunity. A oni to dělají zadarmo, jenom právě ze svého nadšení. A potom mám radost, že na dvou našich oslých farmách se nám narodili 2 oslíci. Ty ses účastnila té úžasné slavnosti na Haiti, kdy byly předávány plakety právě těm, kteří se zúčastnili celého projektu. Jak jsi to vnímala a jak to vnímali oni? Tak oni byli velmi hrdí, to bylo vidět, protože oni to, že dostali certifikát od nás a mohou si ho vystavit doma, ukázat to právě tím svým přátelům, příbuzným a známým, tak to je velký pocit hrdosti.
Teď ještě pro úplnost, kdo všechno se na projektu podílí. Není žádným tajemstvím, že ty prostředky nepřicházejí jenom z České republiky. Tak kromě Adry České republiky se na projektu podílí i Adra Kanada a ještě Canadian Food Grains Bank, což je kanadská semenná banka. Přičemž ale ty české peníze, které pochází hlavně z veřejné sbírky, pochází od českých dárců, tak to vlastně tvoří největší část těch peněz. Ty jsi vlastně přišla do země po více než 2 letech od zemětřesení. Jak vnímáš tu situaci tam? Já jsem se už zmínil o tom, že je tam stále hodně těch improvizovaných situací. Jak to vidíš ty? Tak vzhledem k tomu, že Haiti je nejchudší zemí na západní polokouli a vlastně uvádí se, že přes 80% lidí žije pod hranicí chudoby, tak samozřejmě ta situace je tam velmi kritická, nicméně určité zlepšení tam je, protože bezprostředně po zemětřesení tam spousta států pomohla, poslala spousty peněz skrz různé mezinárodní organizace, takže ta přítomnost těch organizací je tam vidět a myslím si, že ta země se vzmáhá, ale samozřejmě bude to trvat ještě nějakou dobu. Ty jsi už řekla spoustu pozitivního, příjemného, to, co ti způsobilo radost. Na závěr, kdybys měla říct něco víc o té zemi, jak na tebe působí, má moře, je to ostrov s krásnými horami? Rozhodně Haiti má co nabídnout turistům, protože ta příroda je tam opravdu krásná. Haiti leží na stejném ostrově jako Dominikánská republika, která je destinací mnoha turistů. Nicméně stále ta bezpečnostní situace je tam velmi kritická. Většina států vlastně nedoporučuje svým občanům, aby jezdili na Haiti. Uvádí se, že Port-au-Prince je 4. nejnebezpečnější hlavní město na světě, takže běžnému Evropanovi se o nějakých procházkách po hlavním městě může jenom zdát, protože je to opravdu jako nebezpečné. Takže z toho důvodu turismus na Haiti ještě asi je to hudba budoucnosti. Ovšem, co s projektem Adry? Má budoucnost? Rozhodně. Projekt pokračuje. My v té jeho první fázi jsme vlastně se snažili naučit zemědělce, jak si správně vypěstovat. V té druhé fázi bychom je rádi podpořili, jak to, co si vypěstují, jak to správně prodat. Takže my bychom jim chtěli pomoct v začátku podnikat. Katko, děkuji ti za návštěvu ve studiu Adra News. Chci ti popřát hodně úspěchu v té tvé práci, a aby ta radost zůstala. A vám, milí posluchači, milí diváci, děkujeme za pozornost. Hezký den. Děkujeme, na shledanou.